My jsme Lukáš. Podle Lukáše. A první věc, kterou máme dělat, se jmenuje Ufněkané ráno s plaškou. Nakonec to není tak špatné. Pár kopanců do žebenu, rozražené rty a obočí, nejvíc to schytal týl hlavy. Čím vše? Čím? Otupilost. Nesvoboda v netěle, které se nyní zdá být pouze těžkým kvátem. A hlava? To je nepohodnou helmu, která zevnitř pálí kůži. Jdu městem jako pulzující nerofen z reklamy na MHD, odrážena z cepy rozbitého světa flašek kolem. Sám nevím, jsem ještě blikající kontrolkou horečky nebo už ne. A jdu nepamatována tam, kde zapomnění visí jako látavá nabídka na věčnost nad celým městem. Prostor vnější, prostor vnitřní, vše je teď stejné. Myšlenky plují, vytulky bolí, zjevují se jako stíny ryb pod hladinou. Odráží v mozaikách zmatená koutí, jsou zbytkem rozvyklaných a dráty rozcuchaných budov. Opilců, kteří krouží v štvercích, zachycují se poslední čas do hrdel svých jaterních válků. Do hrdel zúžených prudkým proudem, do hrdel láčkovců plných nejrůznějších chobot. Ráno je tu pro mě, bezčasné a mlhavé, bezčasné pro zapomnění, co svádí mě, splitého psa, zdobeného poutníka na cestě se slunečními městy, za řechtačkami a rolničkami v obřích klapách. Cesta krále za mlžným panstvím. A jakého krále? Borce! Bez ledu. A jdu z některých skleněných budů. Jsou stočený celé druhy látky, aby pokryly v drobném sněhu ulice celý svět štiplavým zápachem rozbitosti. Jako vítr se tu prohání vzdálený hukot prázdných automobilů. A ještě více prohlubuje ticho, které nyní panuje. Jdu ještě chvíli. Po prostorách parku se tu a tam směšně potácky rozbíhají z přerážených kolejnicích v temně modří havraně. Nedbalým smíchem rozbíjejí neuchopitelné vzdálenosti a dávají si pozor. Aby se schovali, když chtějí obnažit nemité hluští schované pod frakem. V kašně pod jedním z nich plave láhev. Mur zní, když naráží na světle zelené vlny plné lišejníků. Jen několik kapek. Nakonec si to zasloužím, co tahle klipská rána v zimním přístavu peřin. Není jen odvahu, než skočím do propastné radosti. Musím se ale doplhat až k nádraží, když je vše tak daleko v prázdných ulicích. 2 metry jsou 2 kilometry, 2 minuty, 2 hodiny. Bez lidí je průjem, vzdálenost i čas. Tak šílený, tak nereálný. Láhev proti pozdnímu ránu, síla v hněné tekutině, poslední den musí být plný energie. První hlad, jazyk se netrpělivě převalil jako vlna, přežvíká celý doušek jako praška hrubou látku. Zmoučený z poští rozvíjící se květ chuti a hnusu dále dojít snu. Tělo je zmítáno prvním záchvěvem snosti, ale vtůjčující jiskření pod kůží a bírá přijde.
příjemná závrať uvolnění. Dobrota a klid se najednou vpíjí do mého těla, jako med vniká do všech pórů chleba a postupně se usazuje úplně všude. Já nejsem já není někdo jiný, klidnější, šťastnější. Konečně je pryč ta stůra, která se říká mým jménem. Konečně je pryč černý závoj, který mi brání vidět svět v barvách přítomnosti. Konečně je pryč všechna bydlost pamatovaná žita. A ještě pár roků dokonalosti a svět jsem najednou já. Svět jsem byl vždycky já, navěky já, ponořen svatost těhořských likárů. Kdo je to stvořil? Kdo je stvořil tuhle spásu? Kdo je to udělal? Zdýval bych ho za všečím jej není. Za záchranou duše, za mě! Za další svět, který může pokojeně pochodovat od záchrany k záchraně. Za další větrem tvarovanou lidskou soku, jejíž oči jsou nový vesmírem. Instantní koncentrované štěstí. A nyní pozej jsem, nyní pochoduji, těším se a doufám. Nyní se jasně rozkládá vše, co chci na obzoru. Nohy mám silné a vůle jít, roste každým hltem, každým okamžikem, každým vákem té božské vůně. Jsem štěstím všeho pohybu, jsem silou, která maří lidem chůzi. A mířím domů. Těšení mě mladí po tvářích, přichází příjemný host, drobný pocit pokory, která hořkou tekutinou přitéká do mých žil. Pokory ze vzdáleného okamžiku setkání, kde skončím svůj poslední den v pevném sevření neotřesitelného klidu. Klidu, který je nenávratně spojen se silou nekonečných možností. Odmlčení. A otrávený pohled. A proč se zase vracíš? Proč mi tě náhodou stále bezostyšně strká budnost jako umaštěný česník s obědem, který jsem poručil odnést? Proč je vše tak neroztevřitelně zpěto smíjením, jak by každá věc, kterou potkám, zapouštila neviditelné kořeny v okamžiku? Jakoby ty útržky reality neviditelnou pavučinou spojovaly všechno se všem.